Bráško? Sme vidieť? Sme vidieť, Bráško? Počkaj, teď sa niečo vypol. Jo, už sme online, Bráško. Už sme online. Kamo, slyšíme sa? Slyšíme sa. Zvuk chčie nám zmenšiť. Moc zrve. Každopádne vážení dámy a pánové, neviem, kdo tu ste, nejste? Ja mám GMC. Chcú dať GMC, pardon. Tak. Podex. Tak, každopádne, vážení dámy a pánové. Dobrý den, kdo tu jste, nejste. Tak, jdeme pokračovat v naší výstavbě krásného údolí tady na streamu. Tak. Tady už se nám chystá krásná, překrásná stavba, když jsem použil tady ty source, jak se to jmenuje? Sorshed stone, to jsou, nevím, jak to vystavit, sorshed, prostě vypadá to luxusně. A tady nahoře, až to teda vyjdeme, je naše překrásný hrad s dírou uprostřed, protože mě nezbyl blok, nebo jsem prostě, nezbyly součástky, chápeš, nezbylo. Tak, jo, aha, já mám kámo core protector, si děláš prdel, ne? Vypnout. Jsem asi někoho prohledával. A jaksi... jsem ho prohledal. Každopádně. Doufám, že se slyšíme. Ty z vás, kdo tu jste, nejste, ani nevím. Je tady vůbec někdo? Tady nikdo není asi. Nikdo nepřišel. Smůla. Tak. Tak, co tu máme? Máme tu naše oblíbené hráče. Naši oblíbení hráči, jako vždycky. Samozřejmě dneska budeme muset taky přepravit všechny tamhle ty věci, co mám tamhle dole, tak je pomalinku přepravíme sem. Do, která ještě není vůbec hotová, jsou tady hotový jenom zdí, ale ne, ještě tady nemáme ani fáborky, neboli prostě, nemáme tady rezidenci. Takže budeme to muset všechno předělat, ale já ani nemám kámo moc pitlíčku, já si myslím. Ale tohle to je luxusní, že tady kdyby, tohle jsem vymyslel jako takovou bránu, Bráško. Bránu. Jakože chápeš, něco jako zvedací most, protože jako zvedací mosty byly dřevěný a tahle díra mě tady už sere, já musím udělat další ten blok. Ale každopádně sejdeme si dolů a vyjdeme taky nahoru. Jako adminové, neboli jako hlavní admin, mám samozřejmě právo na fly, takže upřímně to půjde docela lehce. Ale víte co, kvůli videu, já prostě ten fly teď nevyužiju, protože samozřejmě kvůli streamu budu takové férové. Nazdar playu! Zdravíčko, Baráško, rád tě tady vidím, rád tě slyším, teda neslyším, ale... pardon. Zdravíčko. Tak. Uděláme si kámo ty vrata, protože... Ježíš, já vždycky zapomínám, jak se to kraftím. Ne, já to kraftím ve špatným. Aha, zdarec Ričkingu, zdravím tě, Bráško. Já vždycky zapomenu... tohle to potřebujeme. Gate girls. A potřebuji jedno. On mi to dá 4, ale jedno bude stačit. No ale pomalinku a jistě, nazdá Davidu si... Davidu Židovník, zajímavý název. Opravíme... Tamhle tu díru vidím až odsaď, kámo. To je díra jak do prdele. Tak, akorát... To tady vyskáču. Hops. Tak, nádhera. Už jsme nahoře. Tak. Tady vylezeme
na naší bránu, most. Samozřejmě ten most nebude jako takhle jako ve vzduchu lítat, jo, samozřejmě tady dáme ještě postavíme podpůrný sloupy, aby to bylo jako trošičku reálný, že jako aby to vypadalo. Kamo, halo? Jako vážně? Já vím, že... Počkej. Já to musím udělat z vrchu. Kurňa! Z vrchu. Tak. Nevím proč, ale tady ty bloky prostě musíte dělat z výšky, aby se vám takhle... Nádhera, čum na to. Takhle zavřu. Nikdo neprojde. Hotovo. Ještě tady udělám jednu bránu, ale ta bude... Z takových těch železných bloků, ne, z železných gateů, protože z mříží, prostě mříže uděláme, bráško, mříže, tak, seru na to, potřebuji se dostat nahoru, jsem říkal, nebudem používat fly, ale mrdám to, potřebuji tady nahoru, tak, nádhera, tak, jedna strana, to se mi hrozně povedlo, druhá strana, ne, že bych neuměl stavit i mimo fly, ale jsem línej. Línej kluk. Nemůžu mluvit, co je? Nechci lipánek. Kámo. Znáte ten pocit, kdy prostě, hej bráško, nemluv a prostě nikdo vám furt bude otravovat? Kámo, chápu ty youtubery, že se rozhodnou bydlet sám. Upřímně to chápu, že potom, když dostávám velký love, tak se rozhodnou prostě odstěhovat. Já to chápu. Co mám s hlasem? Mám špatný hlas? Jo. Fakt. To nevím, třeba mutuju. Je možný, že mutuju. Ozvěna? Jo, aha! Jo, dobré. Už pohoda. Už pohoda. Sorry. Sorry, malá chybka. Zmáčkl jsem 60 vole kláves na jedno. Pohoda. Kámo, už nebudu chlastat ty panáky, kokeš, no nic, jdeme se pomale, počkej, what? Mně se zdálo, vidíte to taky, ten prostřední blok je nějaké divné. Divný, no nic, jdeme, bráško, jdeme přece se přestěhovat. Takže musíme všechny ty věci dát nahoru někam sem. Prostě je důležitý, aby jsme neměli prostě věcičky mimo naší. Juri, ty jdeš pomoct feministům ve válce dneska? Co? Jaký válce, bráško? Dneska je nějaká válka? Že o tom nevím. Dneska je válka? O co? Dneska se válčí? Ty jsi v Hornvale? Jasně, že jsem v Hornvale, bráško. Hornvale, tady. Prostě nadržené údolí. Ne, že sem polezeš, bráško. Co seš? Co je tým, ty kvítr? TNT Quitter Erinvel je neutrální. Erinvel neboli prostě údolí. V té době, co se nacházíme, tak je neutrální. I když hraju za Lannistry, tak nevím, jestli to mám brát jako neutrální, protože vlastně my hrajeme v tu dobu, kdy Tyrion je uvězněné. Jenže Lannistrové zrovna Tyriona, co si budem, moc nemusí, jo, takže bych to bral jako spíš, že... neutrální. Potřebujeme pitlíčky, mám nějaký. Mám tady nějaký růžový pitlíček, nádhera. Tak, samozřejmě vezmeme loot.
Že máš skrytou lokaci, ne, ne. Mám skrytou lokaci. To je možný, no. Skrytou lokaci mám, no. Protože... kolikrát dělám nějaký eventy, nebo připravuju nějaký věcičky pro hráče a většinou nepotřebuju, aby se někdo koukal. Protože přece jenom by mohli... Proti vám asi nebudu, jako upřímně, že bych byl, hele, vidím tady, vole, majitela, čum, kámo. Někde tady lítá majiteloš. Nebo ne? Ne? Jsem asi dal, no. Kámo? No. Jasně, že jo. Tě vidím, šéfe. Nic se neschováš. Tak. Memrovec, nazdar Memro. Podle aligmentu si proti nám. Počkej, tak to se podívám. Nejsem. Čum. Mám nulu. Neutrální. Jako samozřejmě, pokud vy zabijíte, tak samozřejmě asi jsem nepřítel váš, ale pro mě zatím ne. Jako pro mě jako hráče. Tak. Vezmeme všechen loot. Každopádně... kdyby se někdo ptal, Juri, nemáš to nějak moc, určitě cheatuješ. Ne, tak kámo, já miluji těžení. Já jsem kokot. Ježíšmarja, já to všechno zničil, vole. Ale poberu to všechno, nepoberu. Jsem debil. Debil, prostě debil. Hm. Dobrý. Tak. Zatím neutrál, přes Bloodgate jen tak neostatě, přes Bloodgate. Ne, že bych jako na Bloodgate chtěl útočit upřímně. Já si myslím, že západní země mají asi v plánu jít na jiný místa obsazovat. Ale upřímně, ani nevím, ty z tady playu něco říká o tom, o nějaký bitvě něcka. A vůbec nevím, o jaký bitvě mluvíš. Nebo vo válce. A vůbec nevím, že bych měl někomu jít pomáhat, upřímně. Kurňa. Že? What? Kde je paklík? Hochu? Hochu? Co? Kamo, halo? Kde mám ten pakl? Děláš si píču? Hochu. Kamo. Hochu. Kde je ten zelený pitlík? Viděli jste to? Mně zmizel pitlík. Když jsem ho... What? Bůk? Jaký bůk? Rejoin not, okej. Okay. Jo? No tak to kámo, čum na to. Moment. Kámo, jaký to byl pak, když jsem tam měl emeraldy, ne bráško? No jistě. Já si jdu podívat, jestli jsem ho nenechal dole. Jsem určitě... Ne, počkej. Že je to... Ti to prdele, hro.
Mě tady někdo trolí, já už to úplně vidím. Pane majiteli, že jste tady? Kde jste? Já vás vidím. Někde tady určitě se schová pan majitel a začíná mě trolit, svíňa jedna. Hej, kde je můj pakl zelený? Já ho najdu. Až ho najdu, tak vás vykopu ze všech pozic. Dostaňte ban. Hele, ne, bez prdele, kde je ten kurva zelený pakl? Prčíc, krávo jedna. No, tenhle bordel dáme sem, to jsou šutry, různý šutry, prostě bloky. Tady dáme. Uděláme si ještě víc čestek. Já vím, že tady jsou takový čestky. Počkej, co dělám do prčíc ve Western Crafting, asi neudělám žádný čestky. Co to bylo? Já jsem něco slyšel, bráško. Nedělám si prdel, já jsem v týhle sluchátkách nic slyšel, jak kdyby se něco hýbalo dřevinýho. Mám jedný sluchátka, ty mám na mobilu a poslouchám Jurio stream. Posloucháš Jurio stream? Super. Díky popopo. Dáme ti like. Ale kámo, kde je můj pítel? Teda, to znělo možná trošku divně, ale kámo, já se jdu podívat, já ho určitě nechal tam. Mně se to laglo určitě. Ježíš, já nemám fly, já jsem idiot, jsem se malem zabil, kámo. Já ho nechal tam někde ten pakl, 100%. Kurva. Si připadám, jak dement. Kde je ten pakl? Ten je někde tady. Já jsem určitě tady zahodil, že jo? Ne, ne. To si děláš, prdel. Ne. Kamo, ne, vole, hochu. No nic. Kdyby se někdo ptal, co je tady tohleto, tak tomu já říkám oficiální hajzl. Díru to nemá, ale já se vždycky tady takhle zaklopu a čekám, než se mi dostaví třeba věci. Já tomu říkám oficiálně, jakože, prostě chápeš, ne? Tak, tady jsem dostavoval anvilky, než jsme je tady zrušili. Ne, to byl vtip, kámo. To byl vtip. Opovažte se někdo mě reportovat, že jsem to řekl. To byl vtip. Tak. Teď přesuneme v obrovskou pec, protože, proč ne? Přesuneme pec. Kámo, mým kladivem, kladivo LT 2000, LT jakože lose the fuck, to jsem právě teď vymyslel. Tak, počkej, ale tam něco je, ne? Ježiš, tam je ještě 69 železa. Ježišmarja. Já už jsem to chtěl zničit všechno. Pane bože. Teď? Proč to neteče? Hej more. Jo, aha. Juri, nedoste vám tam firwood? Co je firwood? Počkej, firwood. Firwood. Tady jsou. Tady se ještě těží o random bloky. Firwood, nej tamhle to, někdy? Juri, ty jsi Lannister, I need gold. Ty vole, neznamená, že jsem Lannister, že jsem, vole... Počkej, tohle je Firwood, ne? Je to Firwood? Ne, to je beach. Tak ne. Tak tohle je beach, tak to asi není Firwood.
tohle je čes, to je žalud, prostě kaštanovník nebo žaludovník, nevím. No nic, já jdu hledat svůj pytel, protože já jsem právě... Mě to buglo a nemám pytel. Skvělý. Pičo kaštan, vole, po někom hodím. Kámo. Hele, kdo mi sebral můj zelený pitlík do prdele? Pamatuj na dobré přátele. Jo, dobrý, no, to je mi hezký, ale... Nechciš koupit Creative Tool mod a řekni mi za co, kámo? Za tady těch 21 tisíc, který mám? Bandita Yuri. Jaký bandita, bráško? V mý bejsce? Jak se by se tam asi dostal? Kdy tady ani není, že jsem byl okraden. A že by vzal pytel zrovna? Kurva vole, fix, už mě srdce. Proč si neuděláš banku? Já tady mám banku, ale já jsem doteď nepochopil, jak se to dělá, bráško. Čum na to, banka a nevím, co mám dělat. Čum jo, mám tady 25, já to tam... Ne. Ne, počkej, tady to naházím. A čum, balanc 1. Nemělo by tam být jako, že jsem to tam přidal. Reconnect node. Tak to počkej, to jsem zvědavé. To jsem zvědavé. Aha! Počkej, takže tohle to je, tohle, že vezmu svoje, co mám v inventářu prachy, a tohle to, že si to vyberu. Aha, když to zničím, vypadne to? To tam zůstane? To si děláš prdel, ne? Takže mě chceš říct, že tohle to, když si někdo tam namrdne třeba 100 litrů, tak tohle si jenom vezme a hotovo, má všechny prachy. A proč já to schovávám do beden jak dement? No, možná neodpovídejte. Protože jsem dement, já vím. No. Dobrý, no, tak jsme na to přišli, jak to funguje. Kámo, ale hele, bez prdele. Mohli byste někdo napsat tomu, hele, že ten majitel tady není se mnou, už není, kámo. Tak kdo mě sebral ten paklík do prdele? Nemohl mě se podívat někdo do inventáře a vzít mi ho, to je pičovina. To je kokotina. Kde ten paklík je teda, vole? Kamo, tady není prostě. Neříkej, že spadl pod texturu někam. Ty tady není ani, vole. Yuri, máš rád párky? Kamo, teď tě neotravuj s párkama, když hledám pitý, kdo pričít. Tak tady nic není, vole. Skvělý. Tak právě jsem přišel o nějakých x milionů, vole. X milionů prachů, vole. A pohodička. Dobré, ne? Kámo, že by spal někam. To je blbost, tady jsem přišel. Tady jsem přišel a hodil jsem ho z inventáře. Takhle jsem ho vzal a hodil. Já vinka zmizel. Já jsem ho přesunul tady doprava a ono to zmizlo, že jo? No nic, No nic, chci říct, že
je to, nehrajte na tomhle serveru, nejhorší píčovina, teda chci říct, server nejlepší na světě. Kurva fix! Vypíčený kreativ. Teda chci říct, já to za kamerou si zas vezmu, teda cože, nic, já hraju fair samozřejmě. Kde je Fabes, když ho potřebuju na podvádění? Fabesy! Já ti dám opečko, hoď mi nějaký věci. Hoď mi zase Valerisko ocel. Ne, nebudem si dělat prdel s Famesem, on za to nemůže. Nebudem ho si dělat srandu, on to neudělal. Tak, no nic no, tak zjistili jsme to, že zmizel mi Matrixu, jo, on prostě, kámo, kde je Neo, když ho potřebuju, kámo, kde jsou ty kuličky? Dobrý, tak krom toho, že jsem jako vyhodil ještě druhý pytel, tak jsem ztratil pytel jako z bůh ví z kolikatý zlatem a všeho. A to nevadí. Juri, myslíš toto? Jo, jo, Halberdu. Jo, Halberdy, těch má hromadu. Těch má tolik. No nic no, ale počkej, tady se pitlíky dělají z kůže. Hochu, čum na to, já na to přijdu. Hoho, jak jsem dobrý. Uděláme si, kolik budu moc, no. Tak to jsem si, mám na jeden pitel, vole. Super, vole. Popičovka, tak, tady růžové. Tak uděláme si světle růžové. Tak, paráda. Mám tři pytle, to mě bude stačit. No nic, teď nesmí být kokotí a házet to, zastaví to. Já to hodím do prdele, hodím to do prdele. Nechci to, nechci se na to ani dívat. Ukaž to, teď to bude fungovat, když to dám takhle, ne? Super, no. Vědět to příště, tak to rozmrdám tu hru. No nic, neřešte to. To bylo pro pobavení, ne? Pro sranda, ne? Dobrý. Tak. Kdybyste mě chtěli třeba pošlat nějaký peníze, tak tady máte QR kód, kámo. Můžete QR kódem přes banku, nebo máte tam v popisku, můžete poslat nějaký peníze, abych si koupil VIPčko, protože jsem chudej, víš co, a nemám na to. Majitel nám neplatí tady, vole, za adminství, vole, má peněz, Slováci, vole, zarábají, vole, víc než my. Protože dostává eura, my máme posraný koruny. Ten dostane 2 eura a já dostanu 10 korun. Kurva. Ale dobrý, dobrý, neřešte to. Neřešte to. V pohodě, já nebrečím, se nic nestalo vlastně. Pakže Slováci nemají peníze, kámo. Vole. Jsi žijou v luxusu. Tady žereme, vole, chleba s máslem, vole. Kamo, a nevyhodil jsem ten pitlík s těma... Počkej. Ne, ty vole, já jsem se tak... Jsem vyhodil pitlík, počkej, co tam je ještě? Kopr, 32 koprů, chceme najít co kopr? Na kopr seru, vole. Kdo chce kopr, vole? Tak, nahoru. Tak, ničení, začíná. Dlouhého na Jurio. Já ti dám dlouhého na Jurio. To nej vůbec prdel, bráško. Rozbíjíme. No jasně, vole, to jsem rozbil, kámo, to vypadá, jak kdyby tady padla mina. No nic. Tak hlavně, že jsme se pobavili. Sranda. Sranda. Kurva. No prdele. Kuňa. Jasně, borci. A nemáte třeba jiný jméno? Borci tady mají asi 60 zbraní na mý jméno, ne, vole? Ty kokot.
I was the drinker, in my mind, I was the drinker. Phoenix Blade, The Wrath of the Raven, kámo, to jsou jména. Se bojím, vole, neblbněte. Budu mít strach. Nějaké pomadany, kopl z toho do prdele. Tak. Potřebuji toto zničit, vole. Chceš dárek? Gulerak je od tebe fakt dárek, radši ne, vole. Mám strach, co by to bylo. Tam bude, vole, nějaké meč a pomenované, vole, na jednoho nějakého černocha z Afriky, vole. Ty kámo, počkej, černoch je v pohodě, ne? Doufám teda. Ten ban za 3 minuty. Tak jo, vážení dámy a pánové, děkuji, že jste tady dneska byli. Spoustu bloků. No, děkuji, děkuji. Jasně, majitel dělá machra, vole. S Infiminerem, to umí každý. Ne, nebij mě, prosím. Dobrý, tak. Jedeme nahoru. Tak. Někam si tady postavíme pec. Kde si postavíme pec? Teda tu. Postavíme si tady někde. Tak. Stačí jenom trojková. Nebo uděláme pět? Uděláme pět a větší třeba. Čtyři. Pět. To nevychází. Pět. Tak, takhle. Co? Chce někdo dárek? Ne. Aha. Tak. Hele, ale ještě jste mi nikdo nevysvětlil, o jaký prostě bitky se má jednat. Ještě mi to nikdo nevysvětlil. Jaká bitka bude nebo nebude. Ještě mě nikdo neřekl, o jakou bitku se má jednat, vole. Tak, hops, hops. Tak. Juri, kolik hodin máš na Minecraftu? Kámo, to nevím, jestli se dá spočítat někde, kolik je tam hodin. Ale řekl bych, že dost. Upřímně. Feministi versus sever a spol. Proč na vás útočí, nebo proč bojujete? Nebo teď asi nechápu. Chtějí farmu killů? Nebo co? Tak víte co, ale tam je ten sport taky takové jakože divné, tam prostě někteří zaútočili, někteří si zase dělali co chtěli a dělali bu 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 a potom Famous nám leze na území, takže Riverlands a Sever jdou útočit na Železný ostrovy, nebo teda proti Železným ostrovům. Jako upřímně,
Nevím, jestli se do toho jako západní země ještě jako počítají, že jsou jako spojenci. Protože spojenci jsou až za toho jejich strýce, za toho strýce Theona, že jo? Nebo teda strýce od Theona, takhle. Plus Erinvel, takže kámo Erinvel, Riverlands, neboli teda údolí, sever, říční země proti železným horám. Teda železným horám, to jsme v jiný fantazii. Železným ostrovům. To už jsme přešli do jiný fantazii. Jsem se spletl, no. Se stává. Tak. Že hrajeme Pána prstenů. Plejová férovka se tomu říká. Ty kokot. Dobrý no. Kam já se jdu podívat na ty zásoby, o kolik jsem toho přišel. No. No jako. Jako asi ne. Asi ne o tolik. Teoreticky to získám za chvilku zpátky, jako jo, ale. I tak jsem. Čau, nazdar. Ahoj, jenom už jsem ti to, myslím, salátem od mě nějak blbne, nevíš s tím, jak blbne. Pokud ti blbne, že ty NPCčka nebo celkově vidíš graficky špatně, tak je potřeba přidat mod Neodymium, ale to všechno je vysvětleno v té instalačce. Když se podíváš tady, myslím, pod videem by to taky mělo být odkaz na instalaci, tak tam je všechno o tom, jestli to někomu blbne, tak hodit prostě Neodymium, který by údajně měl spravit ty hráče, který mají v počítačích Nvidia, neboli grafickou kartu značky Nvidia. Tak. No, tak to je to. To je to Neodymium, tam musíš přijat ten mod. Tam musíš přidat ten mod, co tam je, myslím, odkaz na ty instalačce, prostě ho přidat ten mod, nebo říct někomu tady na Discordu, hoši, pošlete mi ten mod celkově Neodymium. Já ho nepoužívám, protože já Nvidia nemám grafickou kartu a mě to prostě nedělá. Ale vím, že hodně lidem to prostě blbne. Ale myslím si, že i Nvidia mám i na kom na notebooku herním, co mám. A tam mě to teda taky nedělá, ale tak já nevím, no. Je potřeba si to určitě zajistit, to a zjistit, čím to je, jako jo, upřímně. Těch věcí, s čím to může být, je hromada, fakt jako drtivá hromadička. A blok iron. Počkej, jaký je mezi tím rozdíl? Aha. Chceš na Hemel něco dát? Mám do toho docela hodně. Ne, my jsme se dohodli, že já ti to zaplatím, bráško. To nemůžeš dávat zadarmo. Argaj mě, teda ne Argaj, Martin mě taky dal něco zadarmo, ale on je úplně blázen. Já jsem mu říkal, co blbneš. Kdy potřebuješ něco pro sebe. A ne, já to nepotřebuji, říkám dík teda, no ale je mi to trapný si brát něco zadarmo. Kor, když vím, že někteří na tom stráví o fakt hodně dlouho. No každopádně my co potřebujeme je 100% si tady rozstavit nějaký goldy, že jo? No. Tak, a dáme si sem vlajičku. Hop. Hopla. Uka? Na tu bránu.
Jo, na tu bránu to padá, to je dobrý. A na sklad. Jo, to se mi docela povedlo, ale mohl bych to klidně posunout, že? Ty vole, mohl bych to posunout. Dopředu. Takhle. Moduzo posílá na Discord nějaký ještě jiný mod, tak jako když tak ho tam třeba pošlete, jo, pokud funguje. Juro, chceš krev? Ne, nechcu. Já moc krev jako ani moc nevyužívám. Já si dělám spíš ty poušny. Dělám si ty. Ne, makový mlíko. Makový mlíko si taky dělám. Ale dělám si ještě ty druhý. No, to je v pohodě už. Tak, jdeme pro další věci. Ale ještě bych mohl tohle dokončit. Ježíš, tolik krve, co s tou krvou děláte, bože? Čau Juri, nazdá, stavíš královo přístaviště? Ne, já nehraju za to, za Crownsland. Já hraju za to, za Westerlands. Já si dělám svoje přístaviště, no, já si dělám svoje nadržené údolí. Jo, já jsem Westerlands, je to tak. Kámo. Počkej. To se... Wow, to se takhle přelívá. Fuj, co fuj? Co jakože Westerlands? Nebo co myslíš, že je fuj? To jsem asi nepochopil. Urážíš Westerlands? Ha? Oh, kámo, Matušák, co ty jsi zač? Erin Well, no, tak tady to vypadá na nějaký fajti. Zdravíčko, Adame, zdravím. Jo, tak teď se budeme předhánět, jo. Hele, víte, co je nejlepší? Toto, bráško. Toto. Nejlepší, to nepotřebuješ být tady sere, nějaké Westerlands. Kofola údolí. Na vodu ti sere bílej tesák. Vodu pijou ty, co nemají prachy. Teda, cože? Pre, ty máš málo peněz. Natario, hashtag Natario. Tak. Tak. Tady dáme. Zničíme toto. Tak. A potřebujeme. Kam jsem hodil to? Jsem to nechal dole asi, jo. Co to jsou vůbec veselé? To jsou také ty Lannisteri, ne? No, Lannisters. Samozřejmě. Lannisters jsou to, no. Kámo, tady mám připravený. Plain ten brew. Neboli prostě, asi bych to přirovnal prostě katelasu, no. Jako upřímně.
Brighton Brew, prostě Atelas. Kamo, měl bych si zatáhnout, dejte mi minutku, někdo mi čumí do oken. Nějaký stalkeři. Tak, jsem tu. Co počkej? Co to bylo? To si děláš prdel? Já tady minutu nejsem a Sever se rozhodne útočit? Jakože vážně, borci? Halo? Dobře, no. Tak jo. Jaký Severaj dostal lukem, čum na to. Dívej se, ostrostřelec. Pic. Kámo, kolik se jich tam spawnuje, ne? Tak tam nejdu. Ani hovno. Beru koně a zdrám odsaď, kámo, bráško. Stěhujeme se, rychle do hradu. Zdá se, že je Rob Stark, no. Musíme do hradu. Berte věci, padáme. Kámo, proč jsem... Upřímně, proč jsem nevzal nahoře tu banku a nedal tam ty prachy, upřímně? Mám tam dojít jako miniboss? Ale to není žádný miniboss, playu. Co je na tom, na miniboss, to je prostě kurva boss. Hele, víš co, playu, staraj se o Famese, jo, já si myslím, že máš dost starostí tam ve sebe, já si budu starat tady o tohle, protože tady mám hodně starostí s nějakýma kokotama, a teda chci říct, s lidma. To je celkem ironie, tady z toho udělal merch, on z toho udělal merch, že máš málo peněz, to jsem nevěděl ani. Tak to je docela borec, vole, udělat merch z takovýhle sračky. Ježíš, sousedí vrtají, sorry. Kámo. Tak. To bychom měli. Vezmeme si tady nějaký... Hele, já tady mám Invisible Potion. Když budu mít Invisible, myslíte, že mě uvidí, jo? Ne, že bych to zkoušel, ale... Zkusím to jako, proč ne? Aspoň tady budu mít... Ty kámo, čum, jak jsi mě všiml? U mě viděl? Snič jeden. Ser na mě. Aha. 360 no scope? Tak nic. Tak pojď. Jak se jmenuje? Grandin Caswell. Končíš. Hop. Haha. Easy. Server nezapomíná. Co chci říct? Nic. Musím zapnout conquesty. Kámo, hustý? Co děláte? Oni na mě začali nabíhat normálně. Zalez. To mě připomíná jeden vtip, když holčice na Vánoce přistane, vole, jako dárek konské salám, ne? Neměli jsme naponíka, tak jsme ti dali aspoň kousek. Pardon, to bylo černý moc. Ale... No. Tak. To bychom měli. Takhle znesvětit meč? To asi nebylo na mě, že ne? Nebudem to řešit. No, vezmem si věci a táhnem asi do prdele. Tady očividně už nás nikdo nechce.
Ta ta ta. Tak. No, tohle si vem sebou. Osvobodíme tady oře. Tak. Vyskoč! Tak, zaděláme díru. A jeden pryč. Nazdar, loudilové. Uj. Tak. Co je toto? Westerlands, kámo, tak Westerlands běžte bojovat, ne? Tam jsou nepřátelé. Uj. Tak. Jsme tady. Zůstaň tady koníku, ne že se mi ztratíš, vole. Já bych ho možná měl dát pod střechu, bráško. Ono jak začne zima, tak o mě skape, vole. No. No. Kam ho jenom dáme? Ježiši. Tak. Připravíme se tady pece. Tak. Kvadlínka. Ježiši. Tak já dojdu. Co, kam dojdeš? Zalez. Nikam nechoď. Kořil, zůstan tady. Ty, zůstat. Počkej. Ne, zapomeňte. Ani hovno. Ne. Ne. Přístup zakázán. Ne, Westerlands. Ne? Tady je zavřeno. Nikoho nepustit. Kurva. Opavažte se. Já tady mám hodně starostí, no jasný, pojďte sem všichni, každý se přihlásíte, no jasný, všichni chtějí za Jurím, vole, najedno. Prdele. Proč ti schodí létaj? No tak si dali Red Bull, no, o co jde? Máš proti tomu něco? I schody můžou létat. Si dáš Red Bull a jedeš. Podpěr bude napřed schody, potom podpěra. Takže to funguje v Minecraftu. Zvykej si. Tak. Jo, David. Davide, já mám problém, že asi na mě útočí. Jde jich na mě hodně. Kámo. Juri, máš vyplou map lokaci? Mám, no. Já se nebudu ukazovat nikomu. Dobře, no.
Schovávám se. Harry Potter a letající schodí čas 8? No je jasný. Nikdo? Nepůjde. Nikdo? Počkej, já si to posunu, ještě tohleto. Tohle posuneme ještě tak opíť, tak. Tak. Zavřeno. Jo, skvělý. Tohle vychází? Vychází mi to? Yes. Zavřeno. Nikdo neprojde. Hotovo. Tak. Kde mám tu banku? Tadyhle. To tam nejde dát třeba... To tam nejde dát třeba potom... Po stovkách, nebo tak nějak. To tam jde fakt jenom po jednom do prdele. To snad ne. To ne. Hoď to tam celý, ty vole. To přece nebudu klikat jak kokot po jednom, ne. Tak budu, no. La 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 la. A písnička. Prší, prší, jen se cáká, víne tu si honí ptáka. Teda. Ty vole. Rychlost. A počkej, počkej. Ne, tak nic. Ještě 60. 60 kliků. To dám. 60. Už to bude. 5. A hotovo. Easy. Dobré. Ha? Je to tam? Je to tam. Já jdu? Jak já jdu? Nikdo tady nejde. Je zakázáno chodit. Tak. Tak. Adera. Leš. Les. Les. Leš. Dobrý, v pohodě.
Dobrý, v pohodě. Já jsem stáž schovaný. Mě nikdo nedostane ven. Kamo, já jsem Lannister. Mě nikdo nedostane ven. Ne. Lannisterové zůstanou tam, kde jsou. Se nehnou ani opíč. Oho, tak to ani ovno. Přes ke mně se nedostaneš. Lannisterové mají zavřeno. Žádný winter is coming. Ty vole, tady je Lothor blízko docela. Se mi nelíbí. Kámo, ale tady jsou v pohodě, ty jsou taky v pohodě. To je jedno, si přivolám Davida. A někdo mi píše? Dobrý, nikdo. Kurva, to se mi nelíbí, tady jich je nějak víc. Tam se to nějak množí. To prdele. Oni se množí, jo, jak králíci. Co to bylo? Ježiš, to byl lev, kámo. Jsem se lekl. Onem nahoru. Nahoru. Tak. Zavrata. Ta ta ta. Nepustit nikoho. Rozkaz zněl jasně. Nikoho nevpustíme. Ježíš, na mě jdou zase nějaký chmury. Tak. Dřevo dáme jinam, dáme sem. Tak. Za 2 minuty bude restart serveru. Hehe, kokotí. Kámo, halo? Co tohle to je všechno? To síla, to je prdel, co to sem všechno leze? Vypni to, vypni server. Halo, vypni server. Tenhle ten stream bude končit za chvilku. Vypínáme server, rychle. A? Už se vypne? Vypínáme server, nemáte čas. Vypínáme, smůla, přijďte jindy. Bohužel. Server se vypíná. Nemáte čas. Tady dáme jídlo nahoru. Tady dáme nějaký blbosti. A hopry, hopry jsem potřeboval. Jo, počkej, hopr, semle. Semle. Jo. Jeden bude takhle. Jeden bude tak. Jeden bude tak. A ten nebude takhle, a ještě dva. Nechte mě žít! Kámo, oni fakt jdou. Kámo! To si děláš, prdele! Co to všechno sem leze? Davide! Potřebuju krále, teda Westerlands, halo, Davide! Davide!
Vestrulec! Vestrulec je napaté, no! Ty koksu. Davide! Potřebuju všechny Vestrulec. Potřebuju do Vestrulec. Mám pocit, že mě Vestrulec je obsazen. Bude. Kde je kurva Kingslading, vole, královej země? Potřebuju pomoc, spojenci! Do prčic. Juri, jako se máš? Ale jde to, jde to. Víš co, pohodička. Kurva, oni se připojili dřív. Jde to, víš co? Do prčic. Potřebuju, já tady nemám ani ty hradby ještě, já jsem to udělal jenom tak. Kurňa. Blbej, blbej, blbej move. Jdu po nás. Spojenci, vyslyšte na pomoc. Kurňa, připravte se. Připravte se na boj. Rychle, potřebujeme to. Potřebujeme udělat věž. Kde mám ty ohnivý ohnivý šípy, yes. Střílí to? Ohnivý? Jo, viděl jsem tam oheň. Můžu to vzít zpátky? Paráda, máme ohnivý šípy. Zapálíme ty svině. Kurva fix. Tohle se může stát jenom nám. Rozhodli se zaútočit na královo přístaviště. Teda, my nejsme královo přístaviště, ale chápete, pro content. A, 17 000, fakt, funguje to. Jak nemám, a jo, já to nemám v tom. Kámo, nekece. Chvoj se množího, jich je tam víc. To si děláš, prdel. Co to je? Jo, takže, aha, kurva! Kámo, ale proč se zabijete navzájem, vy dementi? Voj se, dobrý, voj sem nedojedou. Voj sem nedojedou, voj se zabijou navzájem, vole. Dobrý, tak to je pohoda. To sem nedojedou. To jsme v pohodě, v klidu, neřešte to. Oni sem nedojedou. Čus, čus Martine. Jak to jde? Jak se mám já? Po piči, útočí na mě server. Ne sever, ale celý server. Kámo. Už měj moc do smíchu. Už měj do smíchu. To prdele. Ochu. Davide! David Gaming už je tady. Octaviar. My se nějak stáčí, jo? Co se tady děje?
Oni se mrdají navzájem. Co se tady děje? Já tu mapu nepoznám, nechápu. Hochu. Co se tady děje? Tady se něco špatného děje. Tady se něco špatného děje. Tady se něco špatného děje. Kde je ta věž? Potřebuju věž. Potřebuju tu věž! Andesit a Westeros Basilbrick. Westeros volá svojich spojencov, ano! Zavolej je! Máme tady problém. Už jsi v bezpečí? Jak to? Jak to, že jsem v bezpečí? Kde jsi to zviděl? V čem jsem bezpečí, bráško? Hej, oni se odportili zpátky asi? Oni se mýlí mezi sebou, nebo jak to je? Arine proti nám? Takže Arin pomáhá nám? Nebo jak to mám chápat? Nás zradili. Jo, takhle. Tak to je po piči, no. Tak, to jsme pohodě. Co? Ne, potřebujeme stavět zdi. Tak jdeme útočit. Jdeme zaútočit. Nejsme srabi. Schováme si jenom věci, protože bych nerad nepřišel. Tohle to schováme. Maso si vezmeme. Tak, a vezmeme si nějakou silnou zbraň. Halberdu. A greatswordu. Tak. A vidle. Vezmeme si vidle. A poušní. Já nemám nic na pití, bráško. Kde mám to? Tady, poušný, jdem nahoru. Tak, vyměníme, protože tohle je dražší. Tak, Hestelins. Tak, kam se portujem? Aha, asi nikam. Počkej, tamhle nemůžu. Ty vole, co se tady děje? Na to bych se jenom šel podívat, ale kámo, mě ten kus zhebne. Mě ten kus zhebne, ti říkám, než tam dojedu, tak bude konec. Au! Fast travel. A jedeme. Jedeme! Za Westerlands! Ty vole. Kuňská palmálem. Kudy my jedeme? Ečko! Ečko!
Jedeme! Jedeme! Počkej, Avoji. Útočí ho kdo? Erin Vell útočí na koho? Na kouču? Na Nord? Můj útočí na sever, nebo na koho útočí ho? Na sever a na Riverlands útočí ho. Aha. Ne, potřebuji koně naspívat. Potřebuji koně naspídovat, můj kůň, hoši počkejte na mě, můj kůň se topí. Můj kůň se rozhodl, že bude z něho, vole, nebude kůň, ale rozhodl se, že bude potapeč, vole. Ty vole, já jsem se rozhodl jít přes les, jo. Tak dobrý, no, jeden přes les. Vole, já jsem nemohl jít, vole, přes cestu, ne, já musel vybrat les, vole. Ty kokot. No tak to už vidím, že je na hovno. No jasný, díra jak do prdele. Dobrý, dobrý. Já tam dojedu pozdě, bráško. Kámo, já jsem Joffrey, nebo co? Já dojedu, vole, po bitvě, co bude. Dobrý no, pičo, počkejte tam na mě, borci, já jsem se sekl, vole, můj kůň se rozhodl být hajný, vole, myslivec, vole, prdele. Pičo, když se polovina lidí odpojuje, než já dojedu. No, tak můj kůň je Tarzan, vole, z ničeho nic, skáče po stromek, vole. Dobrý, dobrý. Už jedu! Ty vole, co se tady stalo? Je oni honí od týhletý. Počká, co kdybych se připojil sem? To bych je mohl odříznout, ne? Ty vole. Kámo. Spadla mu Wi-Fi, on se odpojil přílovu někdo. Ajajaj.
Gule jako Love Loltoro. Loltore. Gule jako Love Loltor. Tady se podle mě mydlí víc lidí, vole, bez prdele. Kdo se tam všechno mydlí? Kámo. Dobrý, ale kam mám jít? Já do prdele, já jsem zůstal. Jak si zasekne ve Westerlands? Do prčíc. Mně se zdá, že všichni stojí, jo? Proč všichni stojí, jo? Oh, lagí? Co to bylo? Oh, server se broutí. Se zastavil čas, vole, na serveru. Boom. Konec. Server se zastavil. Pohoda. Moc dílinu na jednom místě. To nevím, ale... To nespadlo, vole, to jenom... se seká. OK. Za Jurio? Jak za Jurio? Já tady vzadu. Však neboj! Já mám výhodu teď na svý straně. Čekuj to teď. Čekuj to, bráško. Výhoda jak svině. Jen teda, jestli se tak k ním dostanem. A mohu utéct? Kámo, nestíhnou utéct.
Jak to stáhneš? No hele, určitě bude lepší, když napíšeš na Discord, on ti někdo ten mod pošle rovnou celý. Protože takhle než to bude. Kde mám koně? No normálně to napíš asi klidně do chatu, nepíš tam asi hír nebo něco, lovíš, ne vůbec, svině je do ženu, počkej napíšu mi, Adam, pomoc, piče, nebo jsem to napsal blbě asi, že? Jsem to asi napsal blbě, ale to je jedno, to každý kámo, to každý pochopí, vole. Jestli budete řešit, jestli se napsal pomoc nebo potom, tak vole. Tak to už, jako hele, pohodička. Ono je otázka, jestli jako v tomhletom sekání vůbec někoho zabijem, vole. Kamo, tady je vesnica. Hovno. Dobrý, už se blížíme. Ty vole. Já nevím, kdo je Pondr do pryčíc. Kde je kuňa Pondr? A Brufir je po... ne, kde je Pondr? Jurisku, počkej, Jurisku. Jurisku. A Brufir, já jsem si říkal. On to leftnul! A jo, rejoin. A jo. To ti tak pomůže. Lefnu to! Žádný rejoin. Ne, v pohodě. Koho vlastně lovíš? Lovíme zástupce severu, konkrétně Argaia. A... Playslavkova. Ale kámo... Nevím, jestli je chytíme s takovou, ale... A, tady na ječko. Piju. Kde jsou? Pode mnou.
Kámo. Kde jsou? Hamle. To je Adam. Prdele, to je Adam. Kámo. Kde je? Ty vole. Vo, to se laguje hrozně. Počkej, tam. Kamo. Tak já nevím, vole. Jak to? Jak to přišel? To se nedá. To se nedá, tady ten lov. Kámo, to asi nedáme. Sever vás pomalu zabije, no to si nemyslím upřímně. Bašak už je 12 minut, ale kámo, já byl u něho, já byl dokonce před ním. A prostě ty lagy, to je úplně v prdeli. To je v prdeli. Čum, teď stojím na místě. Máme no, ale tak kámo, čum, stojím na místě, bráško. To nemůžu odolovit, nikdy. To je v prdeli tady toto, a? A kde on je teď jako? No tamhle vole, čum, on je dál než mý, a to... Aha. Dík za to. Aha, já jsem letěl. To nedoženem, čum. On je najednou daleko, kámo. To je pičovina. To je blbost. No protože on není v tom lovu asi, že? On je někde mimo. Jasně, všichni porušili pravidla. Já nevím, proč mě se to laguje. A já mám, kámo, já mám ping dobrý jak svině. To je... A už ho doháním. Jedem! Jeď koňu! Kurva. Famous štaky lagy? Ha, to je jasný, no. Jeď ořu! Ja! Jeď!
Jedem koňu. Ty vole, čum, on je zas ode mě dál, to není možný. Jsem ho doháněl a najednou je prostě dál, vole. To je píčovina. Wow, nějaký bug. Kámo? Onem! Skoč, koňu debilnej! Skákej! My nemáme Aternos. Kámo, bráško. My Aternos nemáme. Máme placené. Aternos, prosím tě. Ty, já ho nedoženu prostě, nemám šancu ho dohnat. Čum. Ty vole. Proč ho hlovíš? Jen tak spr... Kámo, tu zná? Jen tak z prdele. No tak nemají všichni načítat, kámo, oni se všichni... Hochu, když se tam ani neloví o ty lidi, oni doslova jenom... Hochu, ale stejnak, všichni se šli podívat na mě, bráško, a najednou se z toho stala nějaká, vole, rudá svatba, vole. Takže dlhá chvílka, no tak jako já jsem se... Oni napřed chtěli zautočit na můj castle, který jako není nic moc, ale jako chápeš. Čum. Já nelítám, bráško. Čum. Halo. To si děláš prdel, ne? Kámo, viděli jste to? S jakýma stromama, nebo ne? A když budu chtít hrát, tak musím hrát s těmi stromy. Stromy? Jakými stromy? Hochu, tak to se nedá. To jako vzdávám lov, protože... Hochu... To nikdy nerozženu. Nemůžu ho dohnat, bráško. Když se mi sekl kůň. Brat se mi sekl a najednou se objevil, vole, jak Neo. Ty vole! Halo, můj kůň je teleporter. Pičo, co seš, vole, Doktor Strange? Já mám koně Strange. Můj kůň se bude jmenovat Strange. Snížit render distance. Video settings. Já to dám třeba na tajný, mě to je úplně jedno. Fakt se to seká míň. Tak ne, vole. Kůň mě zůstal, vole. Nemusíš s tím hrát, to není better foolish, to můžeš si hodit do prdele s prominutím.
to je jenom pro... Tak kámo, Borec se odpojil. Už po druhý. Zavřeli lidé CZ, co by jiné on by měl mít? Co? Kámo! Můj kůň je vajzlu. Já nevím, kde mám koně zas. Jdi do prdele. Já nemám koně. A ještě lítám, vole. Ty vole. Jak vedle jedu, ty vole, já nevím o koně. Ečko, NE, vole. Kámo. Hochu, ty lagy, no a co mám dělat, bráško, čum? Já ho nedoženu, toho dementa. On má jediný štěstí, že ho nedoženu. Protože, vole, můj kůň, vole, se teleportuje. On glitchuje. Čum, glitch jak hajza. To je dement, ten kůň. No, on má tu rušičku, rušičku signálu veze na koni, vole. Mě z toho mrdne, zaskuň vajzlu. Zůstaň aspoň na tom koni, zasekni se třeba, ale neodpadávej z toho koně furt. Ve 39 mohu domů, no tak to je konec jako. Jednu minutu máš, no tak to mám, vole, fakt. S tím koněm mám, vole, tak 6 minut navíc bych řekl. Za ty lagy bychom měli dostat, vole, 5 minut navíc, vole. Vy kokotiví je, cože? Vy dementi, jestli je načít, ne, seru na to, jdu ho zabít. Žádný takový. Ještě do prdele, že máme jít do base, jak je na to kašlu. Já chcu lov. Chcu smrt. Nikam pleju. Lagy, nezájem. Nezájem. Umře. Já nemůžu dát to rychle lov. Znova. To nemůžu, ne. Po sobě. Tam je nějaký pravidlo, ne? A on se odportil, svíňa už. Tě hajzl. Do prdele! Kámo, ale za to bysme upřímně, za to bysme měli dostat 5 minut navrch, vole. Protože to se nedalo, vole. Kokot, vole, vyjebanej.
Do prčíc! Jedu dom. Sedu na to. Do prčíc. Kámo! Hochu. Takový, hochu. Jednu dobu jsem byl před ním. Nedělám si prdel. On byl tady a já tadyhle nad ním. Já jedu dolů a on najednou tamhle někde, ne? Kámo, mě mrdne, vole. Co se dělá ten kůň? Přestaň dělat Matrix, vole, on kouzlí. On je kouzelník, ten kůň. Ty debile. Kde, já, je, kde mám hrát? Jo, tamhle. Do prčíc. Nahoru jedem. Nahoru. Tak, to by bylo. Vážení dámy a pánové, já si myslím, že tímhletím neúspěšným lovem a zasekaným Matrixovým se... Můžeme dneska dostat samozřejmě na úspěšný stream. Každopádně pokud se vám dnešní streamek, který byl nečekaný, líbil, dejte like, odběr, čínský komentář. Těšte se na další videa. Ještě kona upálit. Žádnýho kona upalovat nebudem. Ale máš pravdu, mám hlad. Každopádně doufám, že se vám to dneska líbilo. Zanechte like, odběr, čínský, a to už jsem říkal vlastně. A paráda, no. Příště ten sever padne. Tam dojedem s celou flotilou a tady je napadnem. Tady je to místo, kde se schovávají ty krysy. Tadyhle. Celou flotilou. Takhle normálně vezmeme tady železní ostrovy a žiž, bum. Atomovku na ně. Kokot. Dobrý. Každopádně, to bylo vše. Díky moc a jo. Zase někdy čus a samozřejmě můžete mi poslat třeba $1,000,000. Uděláme raid, kámo. Raid Shadow Legend, vole. Raid na celé sever. Prostě všichni sever na ty svině, co utekli na koních. Salagovaný do prdele. OK, tak jo, to bylo vše. A fakt naposled už. Čus. Kurva, vypnout se. Já to vždycky zapomenu. Já jsem zastavil, jsem nahrával, wow.